jak má člověk přijít na to, že je důležité být? Jak má člověk být? A cokoliv vás zase napadne. Tak mě už pomohlo určitě vlastně po tom prvním našem setkání ta vzpomínka na to, jak to vypadalo, když jsem byla v tom stavu. Vy jste to zažila. Vy jste to tady už se mnou byla a zažila jste ten krásný stav. Ano. Už se do toho mohla dostat lépe přes nějakou určitou vizualizaci, co jsem si představila, určitou jakoby, možnost, jak se dostat sama k sobě. Potom i přesto, že jsem dýchala přes ten zpěv ptáků, který jsem slyšela venku, tak přesto jsem se jakoby dostala sama k sobě. A to je velká krása, vidíte, když je člověk u sebe. To mám svoji zkušenost mockrát, to je obrovský dár, obrovská radost. No, z toho se špatně popisuje, ale řekl bych, že přes ten zážitek, když jsem to už mohla zažít, jsem se na to pak jakoby lépe naladila. Jsem zjistila, že to nejde jakoby že to nejde úplně jakoby vyčíst z knih, jak to má, jak se tam mám dostat. Ano, jaký ten dech má být správný. Ale když je ta zkušenost, ten prožitek, tak už se potom jakoby k tomu lépe vrací. Ano, vysvětlit tělu, jak zrovna přesně má dýchat, to nejde. To prostě člověk musí to nejde načíst. Zjistit, že mu je krásně a zapamatovat si to. Přesně tak, no. A zase mám dotaz, jak má člověk udělat, aby se tam vracel i ve chvíli, kdy teda přemýšlí, kdy se trápí, kdy má starosti. Tak já zatím mám zkušenost spíš, že mi to jde se k tomu vrátit, když je mi jakoby líp v tu chvíli. Aha, ano, v těch největších to asi potřebuji nějak osvojit. Aha, trénovat to. Na těch jednoduchých situacích, kdy je člověku dost dobře a udělá si, aby mu bylo ještě líp. Když ho ty starosti převálcujou a ještě to nemá přesně zažitý, tak v tu chvilku je to těžké se do toho dostat. No, v těch starostech se mi tam špatně dostává, to ještě neumím, to mám asi jako... Tam jsem ráda, že v tu chvíli třeba nezareaguju příliš prudce, že už si umím dát jakoby nadvlat větší, ale zároveň pak třeba, když je větší klid, já potřebuji ten prostor na to ještě zatím. Neumím si jako třeba ve chvíli, kdy je rušno, nebo kdy mám kolem sebe lidi do toho dostat. Ale když pak mám ten prostor pro sebe, tak takhle vlastně jako už dostávám sama k sobě.